Eurotrack Simulator 2, jdeme na to. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Vole, tak já jsem do píči, vole. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Thank you.
Otočte se vlevo a potom odbočte vlevo. Počkej, já se nic pěl. No, možná... Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. To je. Jsem tě bouknul, viď? Odbočte vpravo. Nemáš tady motat, ty kozo. Přepočítávám. Nevadí, najdu novou trasu. Taky nemůžeš na jinou trasu, když jedu ty vole na lodi, ty krávo jedna. A já jedu... Tady. Přepočítávám trasu. Víč. Pardon, já se tě chtěl buchnout, ale ty si motáš. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Na kruhovém objezdu použijte první vyjezd. Teď sjeďte. Prava. To, že se gráží, mi zatím stačí, ne? To, že se auto, ne? V druhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Jeďte rovně. Je ty vola.
připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Jeďte rovně.
tu slyšíte hned ten tunink. Jaký by byl ten druhý tunink? Jeďte rovně. Na věci. Jeďte rovně. Čeru, vole. Jeďte rovně. Jeďte rovně. V druhovém objezdu použijte první výjezd. Teď sjeďte. Piči. Nic mi to vyjde, no. Připravte se odbočit vlevo. Prda. Odbočte vlevo. A dobrý návěs, no. Proč je to ještě kreténa? Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. A jsme hotoví. No nic, tak já končím.
Doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, dejte like, komentář, můžete sdílet, můžete mi dát a zatím čus.